Lidské zdraví a aktivita mohou být monitorovány různými specializovanými zařízeními, jako je například elektrokardiograf, imperanční pneumograf, tlakoměr, pulzní oximetr nebo obecně senzory jako akcelerometr, gyroskop, magnetometr, GPSka, senzor přiblížení, kamera, mikrofon, lidar a další. My ale tyto senzory nikdy nepotřebujeme, protože máme chytrý telefon, který má tyto senzory, smysly, integrované. Chytrý telefon nám ukáže říct, jaká je naše tepová a dechová frekvence, saturace krve kyslíkem a krevní tlak. Dokáže také detekovat srdeční arytmie. Stačí přiložit prst na kameru a chytré algoritmy už si s tím poradí. Akcelerometr, gyroskop, magnetometr nebo GPSka, případně další senzory, nám k tomu mohou přidat informaci o aktivitách, které jsme dělali nebo děláme. Fúze těchto dat nám přináší poměrně komplexní obraz o našem zdravotním stavu, po případě vitalitě. Můžeme se změřit kdykoliv, kdekoliv, neinvazivně, bezbolestně a taky prakticky zdarma, protože chytrý telefon už máme. Navíc dokážeme zachytit například arytmie, které jsou paroxysmální či latentní. Ne, to není sci-fi, to je realita, která začíná být pomalu uznávaná i lékaři. Důkazem toho jsou existující certifikované aplikace. Potenciál tohoto způsobu monitorování zdraví je obrovský, protože zhruba polovina světové populace vlastní chytrý telefon. Vývoj takových chytrých algoritmů je alfou a omegou v tomto oboru. Algoritmy musí být robustní a výsledky musí být důvěryhodné jak pro uživatele, tak pro lékaře. A právě vývojem takovýchhle algoritmů se zabýváme zde na Ústavu biomedicínského inženýrství Elektrofakulty VUT.